Druhou zimní posilou fotbalové Sparty se stane útočník David Lafata. Lafata ve Spartě podepsal smlouvu na 3,5 roku. Nejlepší střelec posledních dvou ligových ročníků. Kariéra Davida Lafaty je orámována góly. Od Českých Budějovic až po Jablonec jich nasázel 121. Lafata je hotový hráč, který prostě góly dávat umí a bude je dávat. David Lafata v 17. minutě posílá Spartu na Stamford Bridge do vedení, tak to je neuvěřitelné. Si vlastní střelu, to je umění střelce s výjimečným instinktem a David Lafata takový je. Pěkná přihrávka za obranu, není to offside. Karla přihrává Lafatovi a je to gól. Krejčí se vynucil a přihrává Lafatovi na druhý gól. Kadeřábek ustál souboj a hledá tam Lafatu, gól! Je to Lafata a trefuje přesně, Sparta vede 1-0.